Raději tady prezentuju praktické nože, ale občas nějaká ujetá lahůdka potěší. Tohle je tora noha. Je to evidentně zbraň. I když dal by se použít dobře jako úlu na krájení zeleniny nebo petržele, ale je vyroben a určen jako zbraň. Tyhle ty zbraně jsou docela často vidět ve filmech. Já jsem nedávno, myslím si, že to bylo v upírský sáze, jak oni se to jmenuje, hraje tam Kate Beckinsale. Underworld, myslím, že je to obojí upíru proti Likanům. A tuším, že jeden z upírů tam tyhle zbraně v jednom dílu používá dvě, samozřejmě, do páru. A myslím si, že v nějakých kung fu filmech, že většinou jsou tyhle ty zbraně užívané v páru. Nevím, jak je výhodnější to držet. Asi tak. Nicméně neublížit si je těžší, než ublížit si, myslím. O oceli se tady bavit nemůžeme, to je firma Kensei, dělá designovky. Takový nože pro potěšení. Většinou. A rozbírek. A jako dekorace, tohle bych řekl, že je taková pěkná dekorace. Do pracovny. Nebo to dát manželce na televizi, aby se kochala.